Čau, tohle je můj YouTube rank 2018 v 90 vteřinách, tohle jsem já a tohle je Petko. Já to 4 let. Takže to tady je YouTube rank, ale neviděl jsi někde nějaký fast food? O, díky. Potkávali jsme fakt divný lidi. Tak ten je nejvíc mega třeba. Líbí se ti? Jo, a poprvé jsem viděl svůj merch. Za celou dobu jsem viděl taky spoustu zajímavých věcí, třeba jako Petráčka v brýlích, nebo stage bez lidí. Fufu Zetko, zase Petráčka a Xboxy. Neodebírejte Petkola, je to špatný nápad, fakt, věřte mi. Na akci taky nesměl chybět pořádný tanec, takže jsem tančil na svoji oblíbenou písničku. Na akci jsem taky viděl lidi, nasranýho Petkola ve frontě. Nějaký maso, zase maso, stage s lidma. Akci jsem samozřejmě velmi fandil. Potkal jsem týpka, který kopíruje moje jméno. Zase ty ichtyly ze Slovenska. Skočil jsem si na záchod. Potkal jsem tady gamera. Vyšel jsem ze záchoda. Nasával jsem tu zvláštní atmosféru. Pařil jsem Fortnite. Kouknul jsem se z okna. Stále jsem. Naučil se nový trik. Co je tohle? Zase jsem žral. Fotil jsem se s šílenýma fanouškama. A konečně. Honzíku, jdeme domů.